Vážení cestující, osobní vlak číslo 5822 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Kolín přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 13 hodin 55 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 9510 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Praha-Vršovice a Praha-Hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 1, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Satalice, Praha-Kbely, Praha-Čakovice, Hovorčovice, Měšice u Prahy, Zlonín, Kojetice u Prahy, Neratovice, Tišice a Všetaty. Pravidelný odjezd 13 hodin 55 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Praha, Vysočany. Osobní vlak číslo 5822 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Kolín přijel k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 13 hodin 55 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha, Vysočany. Osobní vlak číslo 9510 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Praha-Vršovice přijel k nástupišti číslo 1, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Všetaty, pravidelný odjezd 13 hodin 55 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Nad Labem, Ostrá, Stratov, Kostomlaty nad Labem, Kamenné zboží, Nymburk, Hlavní nádraží, Velké zboží, Poděbrady, Libice nad Cidlinou, Velký Osek, Veltruby, Kolín, Zálaví a Kolín. Pravidelný odjezd 14 hodin 3 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9511 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Mladá Boleslav město přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Hlavní nádraží a Praha Vršovice, pravidelný odjezd 14 hodin 5 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Praha, Vysočany. Osobní vlak číslo 5829 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Praha-Masarykovo nádraží přijel k nástupišti číslo 1, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd 14 hodin 3 minuty. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha, Vysočany. Osobní vlak číslo 9511 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Mladá Boleslav město přijel k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje směru Praha Vršovice, pravidelný odjezd 14 hodin 5 minut.
Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.